Ahoj všichni, vítejte na našem kanále, moje jméno je Lukáš. Dneska se společně podíváme na pár novinek od společnosti Plano. Jdeme na to. Plano Molding je velice oblíbená společnost, která vyrábí spoustu různých kufrů a přepravních boxů a podobných věcí, které samozřejmě najdete u nás na webu. Mimochodem všechno, o čem tady budu mluvit, tak je dole v popisku, tam je na to odkaz, nahoře fíčku je taky odkaz plus nějaký další videa, takže tam klidně zabrouzdejte, ale samozřejmě až potom, co to tady skončí. Co se mi líbí na společnosti Plano? Mám od nich několik kufrů, líbí se mi odolnost, líbí se mi kvalita zpracování a líbí se mi, že je tam vidět ten vývoj. Totiž tyhle casey, především pak tyhle dva s těma červenýma zámečkama jako takovýma, tak ty jsou novinkou i v jejich řadách a je to velice zajímavý prvek. Pojďme si projít každý jeden kousek, řekneme si, co se mi na něm líbí, řekneme si k němu nějaký základní informace a samozřejmě budeme postupovat od těch malých až po ty velký. Celkem tady před sebou můžete vidět nějakých 5 kousků, který jsem si vybral z těch novinek a rád bych vám je tady odprezentoval. Můžeme začít tímhle s tím malým casem. Jedná se o stealth case na jednu zbraň, na jednu krátkou zbraň, tedy na pistoli nebo revolver. Rozměry jsou nějakých 25, 23 a asi 8 cm. Uvnitř najdeme samozřejmě takovou tu standardní profilovanou pěnu, která nám umožňuje potom si tam dát tu zbraň, jak chceme a samozřejmě díky tomu bude i pěkně zajištěná. Co se mi na tom líbí, je tvrdá skořepina a opravdu poměrně dost nenápadný vzhled, jelikož tohle může být klidně case na sluchátka nebo něco podobného, nemusí to být vždycky a jenom právě na tu zbraň jako takovou, což je za mě super. Nahoře potom madlo pro přenášení, cenovka je něco kolem 1000 korun, což není taky vůbec špatný a můžete to použít i jako pořadač třeba do nějaký střelecké tašky, za mě super. Dáme si to stranou, pojďme se podívat na ten case. Jedná se o case na střelivo, nebo na samozřejmě i další věci, nemusíte v tom nutně nosit jenom střelivo. Jeho velkou výhodou je poměrně velký objem. Nahoře v ičku, pokud už je hotový video, tak vám na něj nechám video, abyste se mohli kliknout a podívat se vlastně na něj, jak ho kompletně představuju. Máme tady 2 zámečky na stranách. V okamžiku, kdy ho otevřu, tak uvnitř mám takovýhle pěkný pořadač nebo možnost to rozřadit. Samozřejmě tyhle z té strany si můžu vytáhnout, můžu to mít jednotnou plochu, ale můžu nechat jenom jeden nebo jenom druhý. Takže to může být to na poloviny, na čtvrtiny, anebo nechaný komplet celý. Nahoře je potom samozřejmě těsnění, takže je to kompletně i odolný vůči vodě, odolný vůči prachu. Na nějaký základní věci, které s sebou chcete nosit, je to za mě naprosto parádní. Takže takovýhle pěkný ammo case od společnosti Plano. Další věc, dostáváme se už k těm trošku víc, jak se to říká, real deal, takovým těm vážnějším věcem. Je ten case na 2 pistole. Jmenuje se Two Pistol a je to právě už jeden z těch, který jsem tady popisoval. Jedná se o novou řadu, je to Restrictor. Tahle řada je udělaná tak, že má vnitřní úpravu takovou, že to 5krát zpomaluje, no 5krát víc to zpomaluje kondenzaci vody a podobné věci, takže veškeré procesy, které souvisejí s korozí, tak jsou tady 5krát pomalejší než u konkurence, což je super, jelikož když si do toho dáte nějakou zbraň, kterou máte fakt rádi, nebo zkrátka nějakou pušku, která třeba není odolná, nebo pušku ne, ale pistol, která třeba není odolná vůči korozi, nějaký starý revolver, něco takového, ale i ty nový zbraně, tak se nemusíte bát, že se vám v tom vysráží voda a za rok to vytáhnete a budete tam mít třeba nějakou povrchovou korozi nebo něco takového, jakož tady to opravdu zpomaluje a je to dokázaný i laboratorně, což je za mě super. Jinak samozřejmě je to case, který má vepředu ventil, který vyrovnává tlaky, kompletně celý je udělaný z odolného polymeru, uvnitř potom po odemčení těch 2 zámečků, které jsou jakoby dvoupolohový. Když to jenom vycvaknete, tak to furt zajišťuje, a vy to vlastně musíte jako odendat. Tak uvnitř máte tuhle pěnu, která vlastně se dá natrhat tak, jak potřebujete, a pak se vám tam právě vejdou ty 2 zbraně. Za mě zase moc pěkný case, pořizovací hodnota něco kolem 2500, což už není tak málo, ale Plano tady jde opravdu směrem, že chce dohnat ten Pelikán a tyhle výrobce, kteří dělají ty ultra drahý casey, ale zároveň to nechtějí dělat tak draze a zatím to ani tak draze nedělají. Takže od konkurence by ten byl samozřejmě mnohem dražší a za mě je to zpracování moc pěkně udělaný. Tak,
Teď se můžeme přesunout k tomu dlouhému caseu. Je to, myslím, že to je 36, takže 36 palců a jak je vidět, tak je opravdu rozměrný na to, jak je krátký nebo kratší než ta 42 zatím, tak je poměrně i dost vysoký. Máme tady 4 zámečky, 1, 2, 3, 4, samozřejmě možnost uzamčení na nějaký vysací zámek skrz tady ty průvleky, které jsou. A uvnitř, já si dám stranou, uvnitř najdeme něco, co jsem asi zatím neviděl. Netvrdím, že to žádná jiná společnost nemá a nedělá. Ale já jsem to ještě neměl tu čest vidět. Mimochodem rozměry toho caseu vnější jsou 98, 45 a 14 nebo 13,5 cm. Vnitřní rozměry pak, když to otevřete, tak jsou 91, 33 a 9 cm. Uvnitř máme potom tu profilovanou pěnu, což za mě v nějakých ohledech může být lepší, jelikož když tam taháte furt jinou zbraň, tak se to nemusíte upravovat, nemusíte to vytrhávat a pak se chytat za hlavu, že se vám tam vlastně nevejde nic jiného. Takže tady máte tu profilovanou pěnu a taky k tomu dostanete popruhovinu. Není to k tomu, abyste to mohli nosit přes rameno, ale je to o tom, že vy vlastně ve spodní části, když si vydáme tuhle pěnu, tak tady máte takhle několik různých pozic, kam vy vlastně můžete umístit takový speciální průtahy a pak máte i prořezanou tu pěnu, jak je vidět takhle skrz na skrz. A vy vlastně si tam můžete umístit tyhle očka jako průtahový a potom pomocí toho popruhu se suchým zipem se to upravit tak, jak chcete. Takže tam můžete mít takovýhle pěkný věci skrz a tím si zajistíte AR nebo EVO, zároveň zásobníky třeba, tlumič a tak dál. Pěkně si to tak všechno zajistíte a bude to vevnitř držet vlastně, i když to vlastně jakoby na čem držet nemá. Takže za mě moc pěkná alternativa a jak říkám, nikde jsem tu možnost ještě neviděl. Názvem je to potom Tactical Case a jak jsem říkal, je to vlastně 36. No a jako poslední tady máme ten velký, ten je samozřejmě i nejdražší. Pořizovací cena tohoto caseu jsou myslím 4000. Máme tady úplně to samé, jako jsme měli u toho menšího, takže to zase ten restriktor, takže zase je tady odolnost vůči té korozi. Máme tady spoustu dalších věcí, jako je odolnost vůči pádu a nepřináší nám to ty vibrace dovnitř a tak dále a tak dál. Nicméně je to velký case na dlouhou střelnou zbraň, v tomto případě 42, 42 palců, takže do nějakých 108, 106 cm, 4 zámečky, tady takhle pěkně nahoře, z toho 2 ty krajní jsou uzamykatelné, takže si je můžete zamknout a vlastně vám do toho nikdo nevleze. Kdyby vám to nestačilo, tak tady jsou samozřejmě i možnosti protáhnout vysací zámky. Takže za mě super. Můžeme si to klidně otevřít. Opět tady máme ty dvoupolohový. Tak, a když to otevřeme, tak uvnitř klíčky k těm zámkům, nějaký detaily a návod, jak vlastně máte to vybrat podle té zbraně, jelikož tady stejně jako u toho předchozího máme vlastně tu pěnu, která už je předřezaná a vy si ji vytrháte přesně podle zbraně. No to je jednoduchý, vy tam vlastně jenom položíte, obkreslíte a pak vytrháváte. Dělal jsem to, myslím, u toho předchozího caseu, který jsem recenzoval nebo představoval asi před rokem a půl, možná před 2 lety, takže vám dám nahoru taky odkaz nebo dolů, abyste se na to mohli podívat. Jinak pochopitelně těsnění, zase ventil, zkrátka je to pořádný case. Nebojím se říct, že je to stejný case, jako nabídne třeba Pelikán, akorát zkrátka za mnohem nižší cenu. No tak jo, přátelé, co tomu říkáte? Za mě největším překvapením asi bych si nemohl vybrat, co bych tady úplně teďka nejvíc vychválil, jakož za prvý s tím mám osobní zkušenosti s těma casema jako takovýma, s planem mám, ale zároveň jakoby ještě nepoužívám ty jednotlivý casey, takže tady o tom nechci to úplně blahořečit. Nicméně za mě největším překvapením je určitě ten case, který má vlastně ty průvleky, což je super, ale pochopitelně i ta celá řada restriktor, jelikož ta kvalita, co se týče těch plastů, co se týče toho, jak to funguje, jak to vypadá, je zkrátka úplně na jiném levelu, než jsem čekal, že to vlastně ty věci budou, protože plano je sice super, ale pochopitelně ty věci třeba před těma 4-5 rokama ještě nebyly tak dobrý, jako jsou dneska, a je tam vidět obrovský vývoj, obrovský pokrok a moc se těším, kam ta společnost se vydá dál. Přátelé, děkuji moc za pozornost, jak jsem říkal, všechno najdete vlastně dole v ičku, nebo nahoře v ičku, dole v popiskách, na všechno odkazy. Je to takových 5 novinek, kterých jsem tady vybral, je toho samozřejmě mnohem víc, klidně se podívejte přímo na Plano Molding, k nám na stránky, je tam toho spousta, přišlo nám teďka stovky a stovky různých předmětů, takže na to určitě koukněte. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně, rád jsem vám tady o všem povyprávěl a budu se na vás těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj.